krásný jste, usměvavý, veselý. Tož pobudu s váma chvíli. Vítej, svatý Martine, u nás ve Frenštátě pod Radhoštěm, v městě líbezném a bohabojném, schouleném v náručí Beskydských hor. A já samozřejmě děkuji vám za vřelé přijetí, ale hlavně za vřelé přijetí všech měšťanů, všech lidí z okolí. Když tady už přijíždím po několikáté, vidím čím dál víc úsměvavých tváří. Nože lidičky, užívejte, pijte, jeste, avšak s mírou v křesťanských tradicích. Vín do polopita, jes do polosita, ale lásku přátelství rozdávej naplno. Tak na zdraví. Na zdraví. Jo, ahoj. Já to kupuji. Ale už se to, až se to.